Takže čau. Já tě vítám u dalšího farblogu. Dneska navážíme kukuřici s Fendem 933 Vario. Zase mám opět krampa, 800. Možná vás některý napadne, proč to není 7-8 John Deerovej. To z toho důvodu, že když tady napad sníh, tak už to ten John Deere nepobíral. Už měl třeba, aby se prostě tady vyškrábal z toho a přece jenom není to úplně nejsilnější traktor do toho válníku. Takže je to Fendíkovej. Tímto rovnou zdravím jeho obsluhu Peťu s Barčou. Dále rovnou můžeme také na začátku pozdravit Tomáše 32 HD, Aleša Andru z Traktorka Videos a všechny další fanvlogery. Nebo kluky, co natáčejí podobný videa. A já jsem teďko dlouho nic netočil, protože jsem jezdil na nakladači a to jsem točit nechtěl, protože by to bylo asi pro vás nudný, nebylo by to tak záživný. Takže to jsem netočil. A dneska jsem řekl, že teda bych vám natočil s Fenda. To jsem pro změnu. Tady musíme opatrně, protože tady je ledovka, jak to teče z kamionu. A už mi to na tom předtím uklouzlo pěkně, takže opravdu krokem. Nechci teď dělat drifty. Hop, stejně si to trošku kouzne. Já bych tady skočil na naše pole do pšenice. To by bylo nemilé. Radši na to nemyslet. Jinak nedával jsem na Instagram otázky, já nevím, asi týden 14 dní zpátky. A říkám, pak jsem nic dlouho netočil, takže si na ně dneska odpovíme v tomhle videu. Je pondělí ráno. Kolik je 9 hodin. Aspoň máte zase odvoz s něčím jiným. V loni jsem to navážel de facto celou dobu s 8530, nebo byste viděli video 8530. Já když jsem sem nastupoval, tak jsem se byl svíst s Péťou právě ze sedmičkou starou. S tou 780, ale to říkám, to jsem ani neměl jako možná moc v plánu točit ty videa. Takže to jste neviděli. Až teda letos. Já vlastně pak udělám ještě nějaký záběry, mám natočený i tady Svenda, když nasněžilo tady akorát tady z těch míst. To bylo nádherný, zde teda se jezdilo pomalinku, ale protože to bylo uklouzaný, ale jezdilo se hezky. Hlavně to vypadalo pěkně. Když se vyhneme v obtávce. Nerad bych do toho úplně skočil do té škarpy. Letíme na bioplinku. Rovnou si můžeme odpovědět na pár otázek, já si nějaký pamatuju z hlavy. Byla tam otázka, jak jsme spokojení s manipulátorem John Deere. Ale má něco přes 8000 motohodin. Tam aspoň to, která ukazuje palubka. Což jako na nakladači ranec. A jako nic zásadního na něm nebylo za problémy, co jsem tak jako slyšel. Jo, že občas někde jsem tam praskne nějaká hydraulická hadice, to tak prostě je. Ale zase není to jako vůbec nějaký problém. To je prostě spotřební věc, ty hadice. Nebo spotřební, prostě časem se opotřebějí. Takže jako sem tam někde něco praskne, ale jinak jako co se týče stroje jako celku, tak je to paráda. Už má nejlepší léta sice za sebou, ale je to prostě pořádný stroj. Takže jsem zpátky. Sorry za střih. Takže s manipulátorem je spokojenost veliká. Nejsou s ním žádný veliký problémy, nic. Dál tam na něj byla otázka, jestli to v létě dobře chladí. Nebo jako jestli klimoška dobře chladí.
A já jsem s tím v létě nejezdil, měl jinou práci, to jste mohli vidět na videích, co já jsem v létě dělal. Ale za sebe naopak můžu říct, že topí to dobře v zimě. Já jsem s tím jezdil celý podzim, takže to bylo parádní, to jako topí krásně. A co ještě no? Tak říkám, tak limožka nevím, ale asi jo, asi to chladí dobře, neslyšel jsem, že by se někdo stěžoval, jako že to nechladí nebo tak. Co budeme si s tím dávy? Jinak už je tady vám zase pěkná hromádka separátu. Jo, tady vidíte ten separát. Je to teda vysušený digestát, zbavený vody. Je to tuhý organický hnojivo, který pak dáváme na pole. Tam nic moc teďko nevidím proti tomu sluníčku, ale to je jedno, už to vidím. Kulička, jo, když ji dám, teď tam říkám doleva, tak by se mělo otevírat čelo, jo, otevírá se, to je správně. Takže si otevřem čelo. Pak, když ji dám takhle to, od sebe, tak se zvedá korba. Mám to zakrány na té kuličce, jsme se tak domluvili, že to bude jednoduchý pro mě. Protože já s tím Fendem jako úplně ne, že bych nekamarádil, ale nejsem v tom tak zběhlej. Takže je to daný také na té kuličce. Někdo se tam potom minulý video, nebo jakoby pod tu 7-8-10 se někdo ptal, jestli to opravdu zvedne toho krampa také na poprvý, tak ano, když se tam dá pořádně volej, tak jo. Úplně bez problému. Fen taky. Nějaká ta 8-5-30 ta si přetahává volej z převodovky. Přesává. Jo, teď ješ anguličku úplně od sebe, tak mi jde korba do plovoučky a jde sama dolů. A kuličkou takhle doleva, si opět zavřem to čelo. No a jelikož já mám teď chvíli času, tak si ukážem rovnou venku, jak funguje to řízení. To řízená nucená naprava. No necháme to spadnout, jde ven. Takže je to prostý, tady na té 800 a na 900 jsou dvě písnice, jo, levá a pravá, na kuličkách malej, jako je závěska 80, tak jsou zmenšené kuličky takhle dvě. A ten traktor jak zatáčí, když zatočím jakoby doleva, tak pravá se vytahuje, levá se zatahuje, zatáčí zpátky. Tady jsou hadice, ty jdou dozadu a otáčejí nápravou. Jo, když si to ukážem, tak je to tady, tady jsou písty a ty zatáčejí tu nápravou. Dobře to tam vidíte, já jsem ještě takhle pravám jednou, aby to bylo vidět tady. To samé je na zadní nápravě, protože to zatáčí přední a zadní nápravou. Prostřední je pevná. A u 650 tam je to řešení úplně obdobně. Akorát jenom, je tam jenom jedna písnice, protože zatáčí jenom zadní náprava. Tam je, že to je to dvounápravový návěs, tak tam zatáčí jenom zadní náprava a je tam teda jenom jedna písnice a teď nevím, jestli je tam pravá nebo levá, to teď z hlavy nevím, nevybavuju si to, ale je tam prostě jenom jedna. No, já si dám pauzu a vozu se vám až pevnu zpátky na nakládku, takže zatím. Tak jo, vrátíme zpátky na pole.
na siláž. Jinak další otázka tam byla, jaký motor máme v bioplynce. Takže je tam 16 válec a výkon bioplynky je 800 kW. S tím samozřejmě ten výkon je maximální. Běžně já si pamatuju, že třeba těch 750. Úplně nevím, jestli jsem někdy viděl, že by tam svítilo 800, ale už možný to je. Takže to byla další, pak tam bylo, k čemu se bioplynka používá. Takže bioplynka slouží k tomu, že se z nějaký organického krmiva pro tu bioplynku, což u nás třeba je ta kukuřičná siláž a žito, který se seká na zeleno, metodou GPS, tak se tím také mít ta bioplynka a bakterie to přeměnějí na plyn, bioplyn, ten se v tom motoru spálí a do toho je generátor, který vyrábí elektřinu. Pak vzniká teda de facto řeknu z kukuřičné siláže elektrika, která se pak dodává normálně do sítě. Pak tam byly otázky typu názor na fastraka. Já tady ty otázky jako s tím názorem nemám úplně jako rád. Každopádně s fastrakem jsem v životě nejel, takže by byla kravina ho soudit. A vizuálně teď ta čtyřková řada, ta osmičková, 4220 a jak je značená ta nová, ta osmičková. Jsou to hezký traktory, to zajímavý koncept. A tím bych to asi takhle shrnul, protože já nevím. Já jsem s tím nikam nejezdil jsem s tím, takže to nebudu soudit. Třeba se někde nějaká šance naskytne. Vím, že kamarád jenom měl půjčenej. Jinak jezdí normálně John Deerama doma. 6R-kem a pak mám ještě nějaký 7530 nebo něco takového. A měl tenkrát půjčenýho s rozmetadlem Bokbale a chválil si to, jakože to je zajímavý. Že prostě jak je člověk zvyklý na něco jiného, tak se mu s tím jezdil dobře. Takže tak. Jo, pak tam byl názor na Kejse. Tam jsem, jednou jsem se svedl s Quadrakem. A to bylo všechno, jak jsem jezdil s New Holandama, což je no, jeden koncern. A jako, nevím, Kejse se mi nelíbí. To je jako jediný, co můžu říct, že prostě mě se nelíbí a co se týče nějaký spolehlivosti, tak to vůbec netuším. Ale můj názor je, že jako Kejse ne. Já jsem John Deerák. Kejse se mi teda rozhodně nelíbí. No, další si teďko nevybavuju, takže si na ně odpovíme za chvíli. Já si je otevřu, mrknem na to, co tam ještě bylo. Teďko bude mít, někteří studenti teďko budou mít jarní prázdniny, tak aspoň budete mít na co koukat. Už se rozebíhají zase polní práce, už to bude jenom lepší a lepší. Kameru a vidíte na nakládku trošku víc, ať se nemusím furt otáčet a odpovíme si na ten zbytek těch otázek. Takže tam bylo, bude vlog sdílný, ale vlog jako takový teďko nebude určitě. Třeba někdy. Pak tam byla otázka, máte nějakého John Deera? Ano, máme jich hodně. To je, asi to psal někdo, kdo nesleduje fanblogy. Máme jich hodně, je to vidět i ve videích. Kolik je vás v podniku?
Ne, takhle ty polní práce děláme de facto v 5 lidech. Pak ještě samozřejmě nějaký kancelářský personál, který zajišťuje chod té farmy. Ale polní práce nás dělá de facto 5 lidí, plus brigádníci na sezónu, když je potřeba. Kolik ti je let a co máš za školu? Takže je mi 20. Tak vystudovanou střední zemědělskou školu v Rakovníku, obor agropodnikání, zakončený maturitní zkouškou. To jsem odpovídal, na tohle taky. Jak to máte s brigádníkama bez řidičského průkazu? Žádný takovýhle brigádníky nemáme. Brigádníci, co sem k nám chodí, tak mají řidičský průkazy na traktor, aby mohli právě jezdit, když je potřeba. Pak je tady máte v plánu kupovat nějaký nový stroj, jinak super fanblogy. Ale sledujte a když něco se bude kupovat, tak to pak určitě ve fanblogu uvidíte. Když ne, tak to neuvidíte, to je logický. Kde jezdíš, v jakém družstvě? Takže jezdím v zemědělské farmě Novotný Hostoun. Je to rodinná farma. Není to žádný zemědělský družstvo. To jsem odpovídal. Ještě mrknu, co je tady. Jsou nakladače John Deere dobrý a spolehlivý, tak na to už jsem de facto odpověděl, ale ano, jsou. My jsme s tím hodně spokojení. Ten nakladač už tady naložil strašně materiálu. Takže určitě spokojenost je tady velmi dobrá. No a to by bylo teď asi všechno. Já doufám, že se vám fanblog líbil. Vidíme se sem ještě teda nějaký záběr, jak jsem říkal. Abych tady pár nastřádanej, tak vám to sem hodím, ať to něco máte. A ať ty záběry neupadnou v zapomnění. Jsem rád, že se vám tady to video líbilo. A uvidíme se spolu u dalšího fanlogu. Teď se mějte hezky a čau.